This is Operation Kingslayer. Listen up. Our field of... Zdravím vás všichni, tady opět Atarada a po strašně dlouhých Vánocích a Novém roku a prostě to vám ještě povyprávím během hraní. Tady máme opět, jsem si říkal, začneme novou sérii, dokonce dvě nové série, pokud to vyjde. Pokud za tu hru nebudu chtít prachy zpátky na Steamu. K tomu se dostanu, jestli ty toto začne kecat ten chuj. Ale řekl jsem si, že budu pokračovat v kampani ve Wildlands a pro mé sledující jak na Twitchi, tak na YouTube mám plno překvapení, ale kdybych vám to teďka řekl, tak byste o něho přišli. A když o něho přijdete, tak to bude na prd. A já pořád nevím, proč mi na mobil nepřišlo upozornění, že sakra natáčím. Tady. Spustit a hrajeme dneska sami, protože to byste sice pochopili, kdyby vám to řekl, ale nechce se mi to nějak teďka hrotit a řešit a prostě pičoviny kolem toho. Opět platí, pokud se chcete připojit, připojte se. Je mi to šumák, stačí mi napsat. Proč se dnešní díl jmenuje Kokešova poušť? Protože jsme na severozápadě mapy v rohu, což je oblast solných plání a já jsem si říkal, tyjo, co mi to zakra připomíná, když je ta solná pláň tak bílá a zářivá, no jasně, Kokeš. Tak je to prostě Kokešova poušť. A já jsem tam něco našel. Možná to bylo v tom videu, v předchozím videu, nebo nevím teďka, jak to končilo. Ale... jo, takže opět používám jako vždycky Brenna, který se mi fakt hodně osvědčil. A pak jsem si vlastně vzal tu... toho Colta 1911. A dívejte, co jsem našel. SRS-ko. Minule jsem dal hlavu na 400 metrů, dostal jsem za to achievement, prostě fakt úplně totálně po haluzi. Ale já jsem zapomněl, jak se tady vypouští věci. X-ko to není. Jo, tímhle. A já jsem si nastavil výbušného drona, což jste možná neviděli minule, co se stane, když přiletíte k vrtulníku a odpálíte drona. Což je velmi vtipné. A tam už letět nemůžu. Ale zhruba tady někde odsud... Moment, co se ještě načítá? Aha! A mám tu ještě něco? To bych si mohl prohlídnout, že jo? Uděláme pár misí, protože já mám asi tak hoďku času, takže v klidu. Ale odpoledne budu mít času víc, takže tohle stojí jak by upoutávka pro ty, co by si chtěli zahrát. Chceš mi napsat? Dej ten zadrbaný vrtulník. Tam vzadu, no tak to se pojeb. To ti seru. Jak vidíte, změnil jsem oblečení, protože prostě bílé maskování musí být. A
Jo, prostě nějak zhruba odsud. Tamhle dozadu na tu pláň. Prostě jsem tam začal střílet. A najednou se tam spavnul blbeček. Od Unidadu. Fuck yeah. Já si myslím, že teďka už asi nebudu jiné zbraně brát jako sniperky, protože tam se sniperka já smutil od začátku. A my momentálně půjdeme... No, vezme tady tu chujkovinu. Got another tango. Já jsem se nechtěl pouštět do boje tady s těma vidlákama. Ale určitě jsem se chtěl podívat. Já jsem se chtěl podívat. Sakra práce, kde to bylo? Tapko. Ne. Escape? Já jsem to nehrál celé Vánoce a já jsem úplně zapomněl, jak se tady do všeho leze. Bedny. Měl bych dostat jednu bednu zdarma. Bude tam jistě zase nějaká kravina, minule jsem tam měl helmu. Jeany ze 70. let, no to je úplně super, to jsem strašně chtěl. Nové úpravy z let, ne. Znal jsem si Dragunova, znal jsem si nějaké zbraně bokem. Ale nejsou tak dobré, jak jsem chtěl. A my půjdeme na příběhovou misi, proskoumejte pohřebiště v Raccoonu. Takže vezmeme this car a půjdeme do Kokošovic pouště. Jinak jedna věc, pokud streamujete tuhle tu hru, dávejte bacha, jestli máte zapnuté rádio ve hře, protože už mi za to přišlo upozornění a celou tu pasáž s tou hudbou prostě smáznuli. Keep your heads down. We don't want to say a big hello until we find something. Hold on. Signs of cartel activity up ahead. Looks like Bowman was right. What's the play, boss? Let's find the asshole in charge and see what he can tell us. I got another. That's 5. I got a target carrying submachine guns. I got eyes on a sniper. Já si musím odhalit všechny, protože jinak to nebude dobrý. That's 10 targets. Got eyes on the Santa Blanca, Lieutenant. Looks like he may be the man we're looking for. Got him. Remember, we need him alive. If that's a tour group, I'll eat my fucking boot. No to štef, prdeli těch tu je. Clear? Roger, let me get in position. Moving to a good sight line. Roger, target acquired. Got the target. He's down. Relax, we're still good. Kokota si vezme na starosti sám. Vrazi dokument. Instruktář pašera kokainu a divoký muž. Dobře. Furt mi to tu ukazuje, to byl boss, já si to prostě budu muset odkliknout. Jo, jasně, mám džíny ze 70. let, jo, pojďte se. Copy. Target marked. Target marked. Hold up. Let me get a good sight line. 15 hombres. No prdele, tak tam asi ne. Hey,
U.S. history. Chceme dostat ty babráky. 2, 3, 1, 2, 3. Je tak trošičku jako na kokot. Že já to musím teďka čistit tak nějak jako průběžně mezi sebou a nejde tady potom ani vylézt pořádně. Ale... Moving to position. Gotta get a good sight line. Eyes on the target. Target acquired. Standing by. He's gone. That was close. Tam se mi něco nelíbí. A kopujeme znova. Proč si musím teďka něco číst? Babrák si toho stopro všimne. Let me get into position. Got the target. I've got the target. Got one. Počka, tam jich je ještě. Tam nějací přibyli, nebo co? Aha. Já se moc nechci dostat do přestřelky, pokud nebudu muset. Just spotted one with submachine guns. Sniper up there. Getting a position. Ještě než půjdu, tak musím sejmout tady tyhle babráky. Target marked. Já nechci, ať mi zastřelí ty vězně. Byla. Já teďka nemůžu označovat, takže musíme ještě chvíličku počkat. Bohužel. Obrovská nevýhoda, když nemáte 4 nebo 3 hráče k sobě, kteří jsou dobří. No a 4 sekundy to můžu vyhodit. A... Tenhle. Musím dávat bacha na to toho babráka, který... Jasně, že tam přijdou oba dva, to si zjemně děláš prdel. Když ten píču s tama vyjede autem totiž, tak já ho nechytnu, protože... No auto tu jako je, no, to je pravda. Zase ten zlozvyk přebíjet po každé ráně. Raz, dva, tři, čtyři, pět. My jsme 4, takže dvakrát nevystřelím stopro. Musím zbavit toho šupáka, co je tam nahoře. Prdele, jistínka, to pořád jsem se ještě nezbavil, jako mimochodem. Kde je ten babrák? Zas nějaká zajebaná mucha, tyma.
vyslechnout, to beru. Got it, moving. Got the target. Let me get a good sight line. Hold up, let me get a good sight line. I've got the target. Teď si uděláme prdel. Say the word, boss. Engaging. Enemy killed. To jsi nečekal, co? Mrde. Nečekal to, nečekal to. Vyběhli přímo do rány. You want a deal? How's this? Give me Rita, maybe I don't blow your brains out. I want to look. I don't know where he is, okay? Rita's everything to his middleman. What about these people? Where are they from? There's 5 or 6 villages Reed likes to hit. Places where people disappear and no one asks any questions. Así de simple. And the cartel? They got a cut too? No. We keep this to ourselves. Sueño would send every one of us to El Pozolero if he found out. I want a list of these villages you've been targeting. Now. Tranquis, okay? Whatever you say. But you didn't get it from me, all right? ¿Está claro? Bowman, you were right about Reed. Fuck is running a human trafficking operation right under Sueño's nose. Outstanding. This could be the lever we need to force Reed into the open. Keep pulling on that thread, Nomad. Let's see where it leads. What about the cocaine smuggling network? No reason why you can't investigate that, too. Reed's at the center of both. With luck, we can kill 2 birds with 1 stone. Copy that. Nomad out. It's a Santa Blanca commendation. Those Sicarios will be missing this. Tady si nikdo ani nevšiml, že jsme tu byli až ten poslední výbuch. Ale to mi jako nervy netrhá. Šel jsem legendu. No. Jo, je to hodně, je to nejtěžší ta mise, co tu může být. Oblast, ne mise, kecám. El Buen Sal, a to je... Benzán je opuštěný solný důl, tak tam bychom se mohli podívat jen tak. Jestli tu bude vrtulník, který tu myslím byl, nebyl. Tož vylezeš na to, ty kunda toto. Heads up, got an UNIDAD patrol approaching. Viděli jste to? Já jsem dal na nevím kolik metrů hlavu pilotovi. To jsou přesně ty chvíle, proč se to má točit. Tak to ne. Hej, tak už vím, jak se bude tohle video jmenovat v popisku, protože to prostě musí být. To je taková halus tohle. Asi nebude mít signál dost. Ne, nemám dost signál. Takže vezmu autko a pojedeme do toho dolu. Hej lidi, škoda, že tu nikdo není. To se fakt jako jen tak nevidí, ale aspoň to máte v záznamu. Jdu správně? Já se pojedu nejdřív rovně a pak
Leva. Nechci teďka pouštět moc do nějaké přestřelky. Ale třeba tu něco... Provizorní runway. Rebels know where to find these supplies. They could pay us back later. Aby to bylo takové férovější, tak si nastavím obtížnost na pokročilé. Už teď je to těžké jako prase. A pro ty, co právě teď přišli, tak jsem před chvilkou dal, nevím, na tak 300-400 metrů hlavu pilotovi helikoptéry, která letěla. Že opravdu se doporučuji podívat plus minus, ne plus minus, prostě 5 minut zpátky to je zhruba. Já tady prd vidím. Tamhle si zajdem, ale až potom, až potom dolů. Myslím, že tam musí letět ten babrak. Jo, teď je to úplně na opačnou stranu. Cože? Já jsem vůbec nebyl, vůbec nevím, kde jsem byl, protože tam byla úplně bílá tma. A co se má sakra člověk myslet a dělat, když prostě neví, kam má letět. Já jsem jej nevěděl, jestli letím rovně nebo nahoru, nebo kam. Nevadí. Vážně mi to tam portne. Ty ale dát hlavu, takovou halus toto, tyjo, to je fakt, to se málo kdy stává. Prdele. Asi bych si měl už udělat nějaký streamovací studio nebo něco, protože fakt už pořád hrát jenom v posteleně nebaví. Skrýš. Proč jsem tak daleko do prdeli? Skladací pažba. Nejvíc na piču věc. Je to tak přesvícené, že já fakt nic nevidím. We got a Sicario. The checkpoint over there. Got another tango. Moving to position. I need a better tango position. Number three. Eyes on the target. Target. I don't have a shot standing by. Got eyes on the sniper. Position. Roger that. Target marked. Kill confirmed. That LT is getting away. Get the fuck down! Fuck! Sniper! I have a shot. Engage it.
Ty vado. Do prdele! Ho, ho, ho. Jiný kanon. Ještě že mě můžou zvednout. Babráci. God damn, that was close. Fuck damn it, it's close. Sakra, já nevím, co má tohle za náboje, ale je to boží. Jeho šíru jsem se nasral. Beru si pistol. Tady nebylo vůbec v plánu mít nějakou zacházku, ale... Could get those supplies to the rebels, it could make a real difference against the cartel. Ow! Ow! No pojď. Frag out. Come mierda, culeros. They're gonna be on top of us in another few seconds. What do we do? To prdele, to mi nemůžou pomoct, ti kokoti, oni tam furt stojí. Kolik máme hodin? 13.59. Na frajera nemůžu víc pistolí, ale prostě se mi to líbí, když mám pistola. No, protože voda má jenom 7 v zásobníku plus 1 v komoře, takže 8, no. Ale má to styl, když někam přijdete prostě s Coltem 1911 a jdete tam vystřílet. Takový těžký top secret. To, že ten babrak útek, to mi nevadí, protože informace mám. Ale... Jak se tu medaily hlavně? A tady je co? Skládací pažba. Nechápu, proč tady jsou... V téhle hře je skládací pažba. Která vypadá úplně stejně jako obyč pažba, jenom je složená. No, prostě potřebujete dvě pažby, jako fakt. Stay sharp. Hey, we got an arco with a submachine gun. Over there, near that crate of comm gear. Back it up, back it up. Spotting another tango. See a second target.
got another tango. To než tam doletí. I got a Sicario with a submachine gun. Dá se tady nějak proglitchovat. Helicopter inbound. Oh yeah, yeah. Down, get down, chopper. Opening fire. Shit, take cover. Neberte to tak vážně. Vy to berete moc vážně, chlapi. Udělá tomu něco? Asi ne. Že je konec zábavy. Musíme zničit ty podrbané věci, co tu mají. Frag out. Four
reinforcements won't be flying in anytime soon. We got the alarms. Is airborne. Unidad bird, got control. It. Moving. Watch out. See copy. Second target. Target marked. Ve, to kde jsou všetci? Sniper out there. Ale tak tohle je výzva. 400 metrů. Skoro, on uhnul. Prdele. Nevyleze. Moving to position. Blbec, co se odpálí? Ještě by to chtělo víc věcí. Jo, tuto je. Medaily. Bude zařízený. Got the target. Lost the target. Que chingados esperas? A partir de la madre con todo. Vamos a enseñarles quién manda. Disparen. Frag out. Come a mierda, culeros. Frag out. Já on tam hodil granát. Jasně, že tam jsou tyho všecí babráci z celé základ. Aha, oni jsou mrtví. No najednou jsou strašně přesní, tyjo, to je fakt super. Oni jsou nejpřesnější, když je potřebujete. Ne, když je nepotřebujete. Když je potřebujete, tak je to s ním hovno. Chtěl nějaký rekordní shot. Ne, ne.
Ne, ne, ne. Už jsem se bál, že tohoto zabije. No, půjdeme se pojít na tu přistávací rampu. Bo proč ne, že? Budou tam letadla, budou tam vrtulníky. Zase ten babrák zdrhá. Jenom vykoukne. A sniper je mrtvý, já jsem měl zaměřený celou dobu až do teď. Se nás netýká. A zdrhám. Uí. Got it. Moving. I need to get to a better position. Copy that. Moving. Eyes on the target. Target acquired. Ready to fire. Opening fire. Got it. Clear over here. To bylo těsně do prdele, chlape, nehýbej se. We rattled somebody's cage. Tady se budeme hodně zdržovat, protože tahle oblast se mi strašně líbí. No, já chtěl, aby mi to odhlilo všechno, co potřebujem. Zásoby, jasně, zase přijdou kokotí. Alert's over, let's get back to work. Moving to position. Let me find a good position. Moving to a better position. Copy. Target under that. Target coming right at us. Any ideas, boss? Bet they're thinking we just up and disappear. Contact next to the airstrip. Ha! Huh? Ne, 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 ne. A to si to chci dát na nejtěžší.
down. Clear on my side. A tak tohle letadlo jsem ještě neměl. They're on alert. Wow. Tak klidně volejte posily, mě to baví. No. Ne. Open fire. Prdele, já jsem levý. Náboje. Tak kde jsou ty náboje? To je nějaká top secret bedna nebo co? Kde tu je? Vyřešeno. Portneme se sem, vezmeme vrtulník, podíváme se na ty doly a tím to už dneska ukončíme, protože já mám taky jinou práci než tohle. Prdele, s tím kašlem. A já si musím pojít, jestli tady fakt jako... jestli jde zvuk v tom videu, nebo nejde. Funguje všechno. Tak a mrkneme se vrtulníkem. Tady je složka. Jsou tu věci. Tu letadlo. Tu skládací pevno. Ale chci tady. Ne, já jsem si to chtěl označit. Prtele. Vidíte prostě jak to, tam prostě nejde vidět ani skoro jak letíte. Jo, složku si vezmu potom. Open fire. Wilco.
Ready? Open fire. Copy. C4 primed. Demo's primed and in place. Bude masakrozní výbuch tohle. Demo's primed. Demo's primed and in place. Chopper incoming. We need to add bird approaching. Stay down. Velký boom. Hostiles in the area, stay frosty. Fuck you doing? Supply truck off. Get down. Mission firing. Pull the horse. Escort car's been destroyed. Good hit on the helo. Shitballs. To si děláš prdel! On to přežil. Jak je možné, že vydrží zásah výbuch C4-kou? Vycpatý, šulina. Když jsem to odpaloval, tak aby to zasáhlo a oni, ne, pohodě, jedu dál. Možná si zasví aspoň něco. Dokonce ten vrtulník tu sejmulo. Není, zatevřeme nabídku a co mám? Nemám nic. A co mi chybí? Asi benzín? Budeme na top secret. Got another tango. I got a third. I'm moving to position. Jak by se řeklo. Volím mrdat! Opening fire on these fuckers. Dobráci. Náboje, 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 náboje. Hlavně, že tu nic není. Ušel asi jen tak pro srandu. Opuštěný solný důl a je tu. Nějaké futra do podzemí, ne? Jako aspoň. Nic. Půjdem pro to info a jim to bude stačit. Fuck já, drsný. Vezmeme to po staru. I got a target carrying submachine guns, and baby makes three. Just spotted one with submachine guns. Marking a captain. I'm getting a position. Let me get into position. Wait one. Let me get in position. Target marked. Got the target. Ready to engage. Marking an enemy. Going hot.
tango's down. Shit, they spotted us. Frag out. Frag out. There's a weapons case over here. Klidně, ať se přijdou. To mě nesere a je to plno věcí. Wow, co si se tam rozbilo? Dokumentík, no, nevadí. These supplies will buy us a lot of goodwill from the rebels. Pažba, kterou nepoužiju. This will go nice with my boots. Jo, důkaz. A složka. Na příští video, ať máme kam jít. Got anything? Could be. It's a work schedule for one of the air traffic controllers at the Kiwani Airport. Just so happens that this guy's always on duty when the cartel's got a flight planned. What a coincidence. Let's track this guy down and see what he knows about Reed. Takže to není daleko. Jo, shift tam vlastně, musím držet shift, já jsem to zapomněl zase. 6 km, jo, to donesu a... Wow, wow, wow. Teď jsem se skoro pořek a řekl vám, co hraju, protože to jsem tady takový frajer a řídím to tak epicky dobře. A to budu určitě streamovat. Wow, hej, tak to je, to se... Povedlo, to kdyby bouchlo, tak nevím, nevím. Uděláme ještě jednu výkrutku, jestli se tomu tak vůbec říká. Uí. Já jsem frajer, já se nebojím pilotovat. To ne. Mě zajímá, v kterém babrákovi budu muset zase přistávat. OK, mobily. Kolik je? 14.30, ty vado. No, to doletím a budu muset jít. Další zlatá složka. Na místě, kde už jsem, myslím, byl. Ale asi se teda opravdu na nejtěžší nastavení, to není takový Rambo styl. Furt si pletu QE jako naklánění, tyjo, to je fakt... Tohle, jestli přistanu, tyjo, to řídím jako žrali teď. Ne, ne, ne! Běž do piče s tou raketou, běž do piče s tou raketou! Au, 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 au! Yes! Frajeris největší. Tady totiž, jak je ten kanion, tak po vás střílí furt rakety. Že vůbec nevím, jestli se odsud dostanu. Ječko, můžu něco? Drona. Potřebuji zdravotníka, ale to potřebuji získat ty poslední věci výbušnina. Zvýší efekt dosah na 8 metrů. Aha. Předmět, signální pistole, potřebuju to. Aha. Mina. Cvičení rebelového už na to týmu. Doba vykrvácení. Potřebuji to rozhodně vůdce, abys mi odehrál poslední šance. No tak to si ještě pošetřím. Pokud tu není vrtulník na sestřelení, tak asi vypadá to, že není. Se s váma pro dnešek loučím, dámy a pánové, díky, že jste přišli někteří a pak zase odešli. Jak jsem řekl, stále trvá nabídka a myslím, že bude trvat i furt.
na multiplayer téhle hry a multiplayer všech her, dokonce i té, kterou chystám. A to vám teď ještě taky neřeknu, že jsem se dneska prořekl skoro třikrát. A brácký pták, tyjo. Ne. Furt nějaké updateoviny. Já tě mrdám taku. Takže se vám pro toto video loučím, mějte se hezky a čus.